nemůžu se vrátit bez ní. Dal jsem slib. Co jste po cestě získali? Upřímně, ne mnoho. Ztratili jsme mnohem víc. Já za to nemůžu! Vypadalo to jako dobrý vše. Kolikrát, když jsme spolu byli, bylo něco jednoduché a kolikrát jsme z toho vydělali nějaké peníze? Vědom si, že nikdy nikomu jinému nemůžeš věřit. Tohle nemusíme dělat, tenhle boj. My chceme jenom jedno, tak zastavte. A když mě to mrzí, mě to vážně mrzí. Bolí mě to tak jako vás, to byl jeden z mých nejlepších přátel. Ty buď ticha! No tak králi, udělej něco! Borgaši, pojď! No správno, všáhnu se také mrz. Protože už o tebe nemůžu přijít po druhý! To bylo... Na to můžeš ty, a je to tak. Ale takhle se to nemělo stát! Takhle se to nemělo stát. A vezmu ten štít a prostě mu ho takhle zarazím do zad. Okay. Odpověz mi, kdo tě kdy měl rád, než jsi začal být bohatý. Kdo, řekni, kdo tě měl rád? Posílá mě, abych našel Garta, kde pak ho má? A jak uslyším to jméno, tak se vykloním spoza těch hodin a okamžitě po něm střílím. Dnes poprvé hrajeme Dračí výtce, dobrodružství s názvem Vypřání. Sledujte a hodně. Padá to, že osud dělá všechno pro to, aby jsme se s ní potkali. To ale není volba. Tohle není žádná volba. Ty možnosti? Není to spravedlivé. Není. A nebude.